Takže se můžu rovnou vrhnout na Endermany, protože slunce začalo zapadat. Tady hned vedle nějaká jeskyně, která se s tím nespojuje. Ta se určitě spojuje. Tam nejdu, tam je tady vesnice. Zase mi schovali ten stožár můj tamhle. Tak, já můžu rozmnožit krávy. Nejdřív ale tuhle perlu uložím. Nebo mý krávy sežerou. Já jsem si mohl dole nechat i tady ty. Já jsem s nimi kopal, jo. Tak, pomnožíme. Ještě to projedu, ještě jednou. Tady hoří zombík někde, jo. No co se to tady děje? No jo. Takže já si je radši odložím. Diamantový věcičky. Tohle si vemu s sebou, to můžu někam zahodit potom. No. Tady si doplním kosti, tohle si nechám ty od těch šípů. Ale nejhorší je to, že já se budu vracet. To nepoberu nic, tady všechno nechám. Proč se budu vracet? Protože tam potřebuji dodělat ty koleje. Tímhle směrem musím. Ale tohle obilí jsem si tady mohl ještě nechat. Potřebuji dodělat koleje. Mám tam bránu. Tady nemám místo, tak sežeru mrkev, no. Tam ráno si můžu dělat, kde chci, no tak tady mám takový přechodný bydliště, mám tam baráček a tady ne. Tady mám akorát záchody. Bych si mohl taky vyrobit barák, ale tady se úplně bydlet nechci. Když ta poušť je taková dobrá, no. Kde je to slunce? No jo, za chvíli to tady bude. Co kdybych si vlez tamhle? Jak na tom vypadá helma? Ještě půlka. Připravený na Endermany. Takže kolik mám perel? To nikdo neví. Takových 10 bych jich mohl mít. Ale jo, tak už to vidím reálně, že je nazbírám. To jo. Teď bude horší vyenchantovat ten meč. A jakmile se vyenchantuje meč na looting. Tak už ho nebudu potřebovat. Protože looting jsem chtěl tady na ty maňase. Tak looting se hodí vždycky na něco důležitýho. No. A na krumpáč, nebo na krumpáč dává looting. Na krumpáč se to jmenuje jinak. A ta efektivita nebo co? Nebo ne? Ne, efektivita ne. Je to taky looting. Nevím. Prostě když kopnu do diamantů, tak aby mi nevypadl jeden, ale víc. Tak to chci na krumpáč. A já jsem si mohl zkusit na ten meč dát to. Když nevím, co to je, sakra. Já jsem si to mohl přečíst. To
Bude určitě na pavouky. Mohl jsem si to dát do angličtiny přečíst. Jak se to jmenuje? To jsem mohl, no. To mě nenapadlo. Tak jevte se a pojďte sem. Čekám. Aspoň dvě perly za tuhle noc chci. Už jsem tady trochu rozpumpoval ty zatuhlý endermeny. No, dobrý, už je tma, už se můžete jevit. No, tak jevte se. Co zase je? Tam musím jít, nebo co? Ha? Tamhle creeper. Pavouci. Kaktusy. Já nevím, co má tohle znamenat. Nikdo nic nezmáčkne. Akorát jsem zatáhl tady za kabel od sluchátek. Přece nemůže mít. Počkat, zkusím znova. Nic prostě. Taká notifikace, kterou nevidím, se tam děje určitě. No, je tady kulový, musím do toho ručně vstoupit. No, už se jevěj, to je sice hezký, ale místo třech tamhle těch mamlasů by se mohly zobrazit tři jiný mamlasové. Bych jim dal vejprásk. Ne, creeper, ne, nechoď za mnou. Podívám se tady k tomu záchodu. Třeba se tady něco zjeví. A budu asi muset zase vylíst na stožár. To bylo takový celkem účinný. Jo, když to chtějí, já to udělám. Já to pro ně udělám. Písek a jedem. Ne, co to tak křivě všechno. Kostlivec mě se střelí. Čtyři creepři jenom, jasně. Tak se zdá, že to nepomohlo. No, možná, kdybych si tady dělal takovouhle od zombíka být otravnej, ne? Tak, až za trest si udělám železnou lopatu. No ale... Něco jsem chtěl říct, nad něčím jsem přemýšlel. Jo, kdybych si udělal takovýhle ten sloup, a v té vejšce toho sloupu bych udělal takovou mříž nad tady tím celým, tak bych se mohl krásně procházet. Mít pěkný rozhled. Nedalo by to strašně práce. No tak, endermeni, neštvěte mě. Jediná zábava. Já tady ty bambusy snad budu muset pokácet, začíná mi tam překážet. No. Ne, dokud mi nedáš endermana, tak já tě nezabiju. Tak si rozmysli, co je pro tebe důležitější. Asi si vybral život.
Ježíši Maria, jeden Enderman. To je takový problém. Tamhle se podívám do záchoda. Že já půjdu na tu druhou poušť. Tam byly minule 4. Mám takový dojem. Nebo 2. No, no, prosím. Jak se mi to líbí. Ty a ty. Ty mě neuvidíš. Ty zmizíš. Už si určitě zmizel. Nedělej drahoty, ježiš, já mám hlad. No, pojď. Tak, ještě jednu. Ježišmarja. Jsi nějaký aktivní, kdybys mohl pustit perlu. Prd. Level 10. Ty začáteční levely asi jdou rychle. Druhej Endermane, proč si utek? Jsem si na tebe brousil zuby. No jít zpátky, nebo se mám rozlínout ještě tamhle, já se rozlínu. Tady. Ještě kopec. No, slepice, stará známá. O, dva Endermani. Tak to jo. A jdu k vám blíž, abyste nezdrhli. Parchanti. No, dobře, no, tak ještě. A ještě Creeper, ale ty bys mohl bouchnout, abys tady neotravoval, tak dobře. Ty chcípni. Tak. Teď je řada na vás, prdělové. Si takovému šutry. Ani neskoušejte mizet. Mám takovou prdnu. Lepší bojovat s Endermanama, než tady se zombíkama nebo s kostlivcema. I když nic nedají. No, vajco. Ale, enďák. Pojď sem, ty bys mi zmizel. A tě sejmu takhle. Přivřel ty oči, jako kdyby na mě nechtěl jít. Co ty seš zase za hňupa? Hehe, ty jsi tupej. Taky nic. Nic. No, aspoň 3 Endermeni, to není tak zlý. Ježiš. A nic mi nedali, no. Tak to jsem tady byl úplně zbytečně. No, mám 11 levelů. Kaktus tamhle ten, já ho musím zničit. Furt mate. Takže co teď? Levely nemám. To bych tam musel stát jak Jouda, zabíjet pořád ty samý maňase. Mohl bych jít prozkoumat tu jeskyni. To bych mohl, ale tím nic nedocílim. Maximálně najdu diamanty někde dole. Ale to nenajdu, protože...
se to bude spojovat s tou hlavní jeskyní. Nějaký volný krávy. Tak a tady někde. Vás teda rozmnožím, ale to asi ještě nebudete připravený. Zkusím. No jo, jsou. Tak jo, no. Ale zkušenost. 16, 14, 13, to už bude asi všechno. 12, 10, říkám 10. Říkám 10. Tak nic. Vajco. Šňůry. Kosti nevejdou se. Co jsem tady měl? To už jsem všechno vyrobil. Voko. Voko tam šoupnu. No. Tak, kde byla sakra? Jsem si to osvětlil, tady nic nevidím, když je tady. Tak se tam podívám, udělám si tady lepší vchod. No, to by stačilo. To bude určitě slepý. Je tady, už jsem dlouho nejeskynil. A vylezu někde tam, kde už jsem byl, to je mi jasný naprosto. Až lezu si vykopu. Kdybych mohl potkat Endermana zase pod zemí. Tak zazdím to. Aby to nelákalo. Je, tady je železo. No, tak to můžu jít zase, ale nikam nejdu. Tady si postavím krafťák. Mám dřeva, že nevím, co s ním, kdybych chtěl. Tak, vyrobím si tady nový krumpík. A jedu dál. Světlo. Tady to stejně to bude slepý, já to vím. Buď to bude slepý, anebo se to připojuje na tu jeskyni, ve který jsem všechno zařizoval. Tak. Tady za výklenky. Tráva. Kostlivec. Někde jo. Se budu podívat radši sem. To bude stejně spojený. Slepice, jo. Creeper a nějaký světlo tam. Slepice, jo. Co tady dělá? Jeskyní slepice. No a největší zábava je, že mě dojdou... To sakra, kde to sem? Nějak vysoko podezřele. Mně dojdou... No, tohle si samozřejmě nevemu, aspoň jedno. Pochodně. No, ale to mi nevadí, protože já si tady natěžím uhlí. Ještě stejně nějaký mám. 7. Něco tady ťape někde. Zomba. Tak. Je rovnou na bagru. Uhlí. A doufám, že nenajde cestu nahoru. A že slepice ho třeba nezajímá. Jakože by šel na slepici. Jenom na lidi.
se jich vyrobilo jenom 12. No, to bude slepý, samozřejmě. To říkám od začátku. Ale mně se nevěří prostě. No a se skamarádili se slepicí, jasně. Tady dám louč, aby bylo vidět, že jsem tady byl. Tady dám taky louče. To budu vidět ze spoda. Nevím, jestli tam mám skočit tudy, ne, já půjdu takhle okolo, tady dám taky louč takhle. A je. To je taková hezká chodba, on by ji chtěl zničit. Ne. Houbiště. To je venku prší, nebo? No a už jsem tady. To říkám. No jo, prší. To je zase nějaký výlez. Jo, to je tady. Aha, u té vesnice. Tak mám jít sem, nebo mám jít tam? To je toť otázka. A půjdu sem. Tamhle jsem viděl železo, no, tak to si seberu potom. Až vylezu, tak ho seberu. Oni furt chtějí, abych někam padal. Slepý. Tam tudy jsem šel, že jo? Ale tudy jsem nešel. Zase kdo ví, kam vlezu. Nějaký katakomb. Jsem zase furt, jsem pořád ještě. Jsem strašně vysoko. U povrchu někde. Co to tamhle bliká? Tady děsej, jestli jsou to oči Endermana, nebo jestli nějaký průhled ven. Tak tohle zazdím. Bliká to tady furt. Ježíš, tady je sněm. Vlastně, jsi skiller, co během pádu střílí přímo do mě. Tady jsem byl? Jo, nahoře. Ale tamhle jsem nebyl. To byly asi zkušenosti. A jo. Tady jsem se rozhodoval. Jestli jít tam, nebo sem. Já jsem šel do hubárny. Tady jsem taky nebyl. Tamhle jsem byl, takže to tady můžu zazdít. Co je tohleto tady? Je světlo. Divný podloží. Ale já jsem nechtěl jít tudy. Ať je to slepý. A ještě k tomu zomba. A další zomba, ježiš, kam to vede? Já jsem chtěl jít úplně jinam, pak zapomenu, kam jsem to chtěl jít. No, ještě se to rozdvojuje, jasně. Tak kdyby se to jenom rozdvojovalo. To je zase zombák. Tady jsem nebyl, tak tam si to označovat nebudu. Musím tady udělat nějakou schůdnou cestu. Takhle, takhle, tak. No hele. Hele mese. Kostovec šel jinam. Měl začít s ním.
Tři rány a je tu hej, jo. Jedna, dva, tři. To je jako s mečem. A když natáhnu málo, tak schválně tady do toho naplno se. Jeden, dva, tři. A je tu hej. Dobře, tak natáhnu hodně a teď málo. Dva, tři, čtyři, pět, tak to má vliv. Co je to tady zase? Zase nějaká štěrkoviště. No, kopat nad sebe, když je tady všude štěrk, to je chytrý. No, je to slepý. Tady je zase milion cest, no tak si vyberu tu dál. Tady je železo. Potřebuji železo vůbec. Železo potřebuji furt. Ale potřeboval bych diamanty. Jenže když najdu diamanty, tak taky musím najít potom cestu k ním. Což by bylo tady v tom případě asi hodně komplikovaný. Zase houbiště. A slepota. Dobrý. Takže teď tam mám další dvě cesty ještě. To bych si měl nějak označit, že je to slepý. Tady dám takhle třeba takhle. Takhle to zazdím. A je to. Tak. Tudy nepůjdu. Ježkový zraky tam to je. To tady horem. To musím nějak pořešit. Je to bylo schůdnější? Není to nějaká odbočka? Není. Tak, vemu to nejdřív tudy. Slepota. Až mi zase docházejí pochodně. Tak pak to vemu tudy. Slyším nějakou vodu. To už bude asi někde na povrchu, ne? Za chvíli. Ale se to snad na tu mojí jeskyni fakt nenapojí. Ježíš, co je tohle to zase za komplex? Se tady někde pod povrchem těsně? Nebo co to je? No. Slepý. Bych asi neměl kopat, aby mě to nezasypalo. No, zkoušet to nebudu, když by mohla být sranda. A už mám skoro zase 20 level. Tady nějak rychle. Železo. Ucpu. A tamhle to asi nikam nepovede, tak se tam podívám. Že jsem měl pravdu. Teď jsem zahlíd železo.
podívám sem. Taky nikam nevede. No, a tady diamanty nenajdu rozhodně teda. Co to je za výšku? 56, no, jsem někde v kopci ještě snad, ne? Tam to bylo slepý. Tak si to tady takhle přehradím. Abych věděl pro příště, že tam nemám líst. Tak, tamhle jsem nebyl. Ale... tady nebyla nějaká rozdvojka náhodou. Určitě byla. Tady je ten blbej výles. Že to tady je to celý dutý pod tím snad, ne? Pod povrchem. Já potřebuju... já nemám uhlí. Masakra. Musím začít těžit uhlí. Jsem to. Tak, to by mohlo stačit. Prozatím 15 uhlí. 60 loučí, tak. Nejdřív se podívám tady pod ten povrch. Tady jsem udělal nějaký železa. Tak jako obvykle to nikam nevede. To ani... to vede někam pod poušť. No. Takhle toho železa už mám zase dost. Už je skoro zbytečný. Zadělávat nepotřebuju. Tak, takže teď můžu jít tam, anebo tam. Takže já si vyberu tuhle cestu. Pavouci, jo. Mohl bych se taky podívat na ten anglický název té knížky. Jestli to je proti těm pavoukům. Tak bych to mohl dát aspoň na ten meč. Sejmout s tím nějakýho pavouka. Třeba bych mu dal dostatečný damage na tu, na to ocenění. Tady toho je. Páč asi už dlouho nevydrží. Tak, kolik mám? 24. Zazdím. Tak. Hele, jsi nějaký divný pavouk. Nějaký hodně pruhovaný. 20. level. No, kam teď? Já bych šel dolů, ale tady to vypadá slepě, jo. Takže tady to vyžeru. No, ale jak bych to s těma kostlivcema udělal, když oni by dopadli dolů. A pak bych je musel vytáhnout vodou. Ale kdybych tam dal vodu, oni by do ní spadli, i kdyby byla mělká. By to třeba zase nezranilo, když by spadli do vody. To je otázka. No, takže... malej zomba. Slyší
péči malého zombu. Tohle to tady můžu takhle zazdít. Ježiš, tam se nějak rozeběh. Co je tohle to tady? Ztracený důl a tam už asi narazím na ty svoje. Jeskyně. Něco tady chrochtá, ale koleje si můžu nabrat, ty se mi doma budou hodit. Co se tady děje? Nic. To má jediný štěstí. Klidně si chrochtejte, aha, zeleňák. To je švandy. Já ho tady nebudu brát v tom, v těch dolech. Ty je dedy. Tady je to nějaký slepý. Takže půjdu sem. Si koleje. Aha, no to nikam jinam nevede. Takže musím stejně sem dolů. To se mi moc nechce. A vím proč přesně. Kostlivče. Jsi nečekal, co? No to, že víš, že to bylo odsaď. Hezky, dám dvě rány. Bedna. Bedínka. Takže já udělám tohle. A houba. Vyrobím krumpyho. Vlastně. Tak. Tak. Takže bych si tu bednu vzal sebou. Bych mohl. Tady zbytečně nechávat. Tak. A co pak nám to tady? Uhlí, koleje, chleba. Já jim tam vrátím semínka, kaktusy a štěrk, aby neřekli. Chleba. Bude první, co s ním. No. A houbu jim tam dám, když mi furt rvou. A vozíček, ale no, tam bych, by mi zabíral zbytečně místo. Tak. A co když vykopu ty koleje pod ním? Má sakra, ne. No, sebral jsem všechno, jenom ne ty koleje, no. Vyhodit, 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 vyhodit. Rychle pryč. Malej zomba. Furt je to tady někde slyšet. Pavouci.
nebude moc přátelský. Pavouku, kolik dáváš zkušeností? Hodně. Docela hodně. Ale jaký jsem dělal takhle cestu, takovej jsem hodnej, sakra. Nevážil si z toho, tak takhle to dopadlo teď. No tady, kde tady šmejdá furt? Vidím tě, neschovávej si za sloup. Ale stejně tady někdo šmejdá. Tamhle. Chvíli bouchne meč zase. Nejdřív mi bouchne creeper, ale. Ještě nahoru. Tam je nějaká dlouhá chodba. Tam jsem byl. No se zdá, že jsem tady nebyl. Zdá se mi to dobře. Škoj zraky. Tak já jdu nejdřív dolů. Dej to sem. Dej to sem. Sem to nevede. Jsou koleje, tohle je slepý. Ale takhle, no. Zadělám to. No to stejně bude slepý, ale tak se tam podívám. No, jako bych to neříkal. Železo sakra, tady bych toho měl nakopanýho. Tady hned za tou jednou kuskou určitě budou. Tam jsem byl, tam jsem byl. Tady jdu zpátky. Láva je tam slyšet. Tamhle jsem nebyl. A tady ta dlouhá chodba tady. Tamhle jsem taky nebyl, něco se tam myhlo. A se chci podívat do té dlouhé chodby, sakra, tady. Už zase nemám. Za chvíli mi dojde dřevo. Co to je tohleto tady? Vede to někam? Možná jo. No, až se budu vracet, jak se podívám. Hele. Zlato, koleje, dva chleby. Což mi připomíná, že se můžu najíst. Proč si mlátí? Co? To měl znamenat. Tak, já jdu dál. Ježiši Maria. Tak odsaď už v životě nevylezu. No, aspoň, že tady to končí. Jaká je tady výška? 37. Jsem furt ještě moc vysoko, ale... Tady jsem nebyl. Mňami. Tak. Takže teď se vrátím. Zkusím to... No hele, on je tam zamaskovaný. A jenom řve. Thank you.
umírat už bych zase nemusel, jo, protože mám docela dost levelů. Já se tam budu muset skopat. Chráněný. Dokl se zhora. Tří psi? Jo. Chtěl jsem se podívat na hloubku. A najednou 16. No, prosím. Navalte radši diamanty. Tam jich je. Ježišmarja, to radši kostlivec. No, to se tak tolik vážně nemyslel. Louče. Co je to? Jo, tady jsem asi byl. On mi tu pak zničil. Tu prostřední. No, to už bude asi moc nízko, ne? V 3, 20, ne, dobrý. To bude akorát. Tak, tohle vede někam do slepa. Jo. Tady se potřebuji dostat dolů, to což bude horší, protože já tam takhle skočím, ale jestli mě tam něco sejme. Nic mě nesejmulo, což je dobře. Dvě louče. Tyjo, tady je toho železa. Tady bych všechno natěžil. Kostlivec. Potřebuju. Tak, Tak. Už mám zase dost. Jo, ono to vede ještě sem. Vypadá, že mě vidějí, ale nemůžou projít. To mě asi neviděli. Teďka jde po mně. Hej, mám lepší mušku. Padej do lávy. Najím si tady zachovalýho chleba. Bych si tady mohl rozsvítit. Vodu mám. To tady trochu obarvím. Dotykem člověka. Tady asi nic nebude. Vždycky tady do toho lezu. Mám dojem, že tam nikdy nic nebylo. Do takových těch nízkých jeskyní. Tohle to ještě někam vede. No, tady nic není. Tam taky nic nebude, ale stejně se tam podívám. Mohl aspoň skrčit pořádně a podívat se, jestli tam někde na zdi není vidět diamant. Ačka, tady takhle si dám světlo, pak si vám kýbl, zhasnu to tady. Sakra, kam to vede?
Ne, to prostě nebude končit. Jako mě to nevadí, jestli tam budou čekat diamanty na konci. Ale myslím si, že ne. Čeká tam nějaká jiná chodba. Slepá, ještě ke všemu. No, zajímavý. Bych dokonce snad i běžel, ne? Taková dálka. No, takže tohle bychom měli. Tady jsem spadl dolů, tady bych asi udělal radši takhle. Kříž. Aby mě napadlo, kdybych se sem vrátil a nevěděl, kudy pryč. Ale čekat, tady jsem přišel, šel jsem sem. A tady to jinam nevedlo. Nebo já jsem nepřišel horem. Nic nebude. A jednu bych tady mohl nechat. No. Jsem se skopal. Tady už jsem byl. Jo. Tady jsem taky byl. Tady to bylo slepý. No, tak teď musím zpátky. Vyjet nahoru. Co pak to tady máme? Nějaký odpad. No, ještě. Tak. Jsem zde. Nic tam nebylo. Kromě té dlouhé chodby, která mě lákala na diamanty a nakonec nic. Tak tady taky nic není. Já se pomalu můžu vracet, tam nic nebylo. Tady byla ještě odbočka. Sem. A to taky nikam nepovede. Správně. Pěkně uleželej chleba. A tady to nikam vede, se musím podívat kam. Nebudu brát sekeru na jednu věc. No, tak se sem podívám. Tohle bude slepý, jako obvykle. On mi zhasnul. Nevím, kde se tady vzal. Fuj, tady byl, to jsem se lek. Spawner. Samozřejmě nejdřív dostat nějak. Creeper. Au. Chleba. On odbouch ten spawner. Zahodil houby. Sedlo, to už asi ani nechci. To bych sebou nesl jenom sedla za chvíli. Tak, jmenovka. Zlatý jabko.
musí železo, tohle to si nevemu a místo toho si vemu zlatý jabko. Jmenovka je asi škoda slotu. No. No tak já nevím, jestli mám pokračovat tudy. Ježiš, už zase tady někdo chrochtá. Co to je za výšku? Tam to se někam vede, ježiši, to je nekonečný tohleto. Nějaký ty koleje stavěly docela špatným směrem, bych řekl. Já nevím, jestli se mám podívat ještě tam nahoru, nebo kde to bylo tady. Já se tam podívám, no. Uhlárna. Tady je jenom uhlárna. Je, ono to vede ještě tamhle. Tohleto. Nějaký chodby. Ale ty vedou nahoru, to mě docela moc jako neláká, už se v životě nevrátím. To je slepoun. Tamhle to co? Houbojště. Tohle můžu ucpat. Tím jsem přišel a tohle někam vedlo. A tohle se nevedlo nikam pro změnu. Ještě to někam vede. Ještě je tam tma. Tamhle byla uhlírna. Tady nebude nic. Ale koleje, tak tam jsem nebyl. Asi nějaký spawner nade mnou, ne? Nebo pode mnou? Skopu, to mi ještě nevíde. Takhle, no, zombík už to pochopil. Je, tam budete mít zase spawner, už to je jasný. No ale kde? No, chodili odsaď, tak to bude někde tady nade mnou, zase nebudu skákat na hlavu. Copak, nevejdete se? Střídačku hezky. Tady byly jenom tak objevený, jo. Jsem teda čekal od nich víc. Koleje, koleje, koleje. Hoděj se vždycky. Ušetřím tunu železa. No.
jsem ještě nebyl. Pavouk. Hele, bedínka. Hele, ten pavouk mě tady rozčiluje, někde tady šmatlá. Železo, železo, semínka nechci. No, jde nade mnou přímo. Jedovatý pavouci! Mně zrovna došly louče, je to možný? Pomoc, pomoc. A s ním asi to je jabko, no. Nevím, to je takový vzácný. To nějak doplňuje, regeneruje, nebo já nevím, co to dělá. Ale... Louče jsem chtěl. To já nebudu mít za chvíli dřevo. Jsem si myslel, kolik ho mám. A to za chvíli to už bude hned. Jo, mých posledních 18. Jo, tady mám ještě 64, už jsem se lek. Nevím, kde to sakra bylo tady. Tady ještě někdo slintá. Jo, jsou taky jedovatý. Tamhle už jsem byl. Tady jsem byl teď. Tady nic není. Spawner. A to udělám asi takhle. Ale to spláchnu všechno světlo skoro. Ale je to nutný. To nebylo chytrý, to nebylo chytrý. Ne. Já jsem nechtěl spláchnout ty nahoře. No. Snad to stačí. Těch pavučin. Ne, pavuci možná dávají víc zkušeností než to, než skeletoni. Že bych to, no to stejně v životě nenajdu už tohleto, to bych si musel vykopat rovnou nahoru. Co je to za vejšku? F3 40, no to by docela šlo, aby spadly ještě někam. Nevím, jestli to tady mám nechávat teda. Sakra, já to nemůžu sebrat. Konečný důl. Klidně se tady pozabíjejte. No, tak. Tak se mi to líbí. 25. level, já odsaď vylezu a můžu enchantovat další knížku. Slepý. To vyskáču. Máme spawner, tady byl.
byla láva, ale vedlo to dál. A to se podívám sem, tady to bude určitě slepý. Ne. To by bylo moc jednoduchý. Co? Hele, bedínka. Diamanty, o. Tak to jo. To jsem nečekal. Diamanty. Tři chleby. Místo oka. A zlato. Já už se v životě nevrátím. To je mi jasný. Bych mohl prozkoumávat vesele furt dál, ale tady problém, že já nemám to dřevo. Jsem si myslel, jak ho mám hodně. Vyvedlo mě to somilu, tohle ta nekonečná jeskyně. Lepota. Tohle bude. Tohle povede zpátky někam, kam jsem. Kde jsem taky nebyl. Půjdu po kolejích. Já je nezbírám. To ne teda. To by takhle nešlo. Schnělý maso vyhodím. Cestička zase dolů. Se mi to líbí. Drzej. A slepá. Správně. Co dělám? Tohle jsem chtěl takhle sloučit a hned mám jedno místo. Creeper, jo. Teda ne. Vrať se, srabe. Jo, on si šel pro posilu. No, jakmile se ocitne sám, tak zdrhá. No, už si nikoho nenašel, viď? He. Vememe si koleje, to je jasná známka toho, že jsem tam byl, když tam nejsou koleje. Respektive, když tam jsou, tak je to známka toho, že jsem tam nebyl. Můžu. Ježišmarja, kde se tady vzal? Zajímavá chodba.
vylézt nahoru. Já jsem si chtěl ještě, ale vlastně jsem nechtěl. Kdybych našel diamanty, by to znamenalo jenom to, že bych je tam buď nechal a už bych je v životě nenašel, anebo bych je vykopal. A měl bych jich aspoň málo, no takhle nemám nic. A našel jsem v bedně aspoň dva, no tak. A už to tady začíná být osvětlený. Tamhle dole, jak je ta voda, tak tam jsem nebyl. Tedy zacpu. To jsem někde nad nima. Ale kole je. Ale tady jsem byl. Tady jsem nebyl. Jsem definitivně nebyl. To je mu třeba tudy. No, to můžu vzít pod mě, to vždycky nikam nevede. Tak. Ještě tady. Jsem vzal trochu moc do hloubky. Tak tam šoupnu. Tak. Můžu jít zpátky. Co je tohle to tady? To ono skoro všechno někam vede. Slepá chodba. A už zase nemám místo. A už zase mám. No a teď jsem skončil. Protože vejška 37. Vůbec nevím kudy kam. Nic neříká, tady jsem chtěl jít. Tady jsem byl, tak tady to ještě takhle dočistím. Tady jsem nebyl, ale já jsem chtěl jít nejdřív tamhle. Já nemám klacky do... Počkat. Tohle jde použít. No jo, tak tady je dřeva dost. Tak co tady plaším? Takhle. Ještě takhle. Se mi naschvál jedno zbyde. Krumpáč. Tak. Si vemu. Když potřebuji dřevo, tak tady přece je všude. Tady mi nikdy nemůže dojít. Jedovatý pavouk. Tady jsem nebyl. Spát.
i vede. Aha. Tak tady už jsem byl. Teď jsem vyskákal nahoru. No a teď začne doba bloudění. Jsem na spawneru. Jsem před chvíli byl tady. No. A kam teď? Nahoru nechci, já chci dolů. Teď jsem před chvíli byl. A jsem v háji. Jsem v háji. A hele. Nějaká nová chodba. To je spawner. Nikam nevede. Výška 41. A kdybych se tady vykopal nahoru. Si to tady jenom takhle vyfotím a ono mi to spadne. Nespadne. A nechám to tady bejt. Mně se rozbije meč. Tady jsem dal ten beton. Tam je uhlárna. Když se vydám tudy zpátky. Už mám dost levelů, já chci ještě oenchantovat jednu knížku. Tady jsem nebyl. Taky jsem o nic nepřišel. To je taky slepý. Ježišmarja, jaká výška. Tam jít nebo tam nemám jít? Kam jinam? Tam zkusím jít, to je jediná taková zajímavá lokace tohleto. Jau. Co moje brnění? Helma a nohy ještě nebyly vyměněny. Jo, tak teď jsem tady. No, to je hezký sice. Ale co teď? No, sem nechci. Tam to nikam nevede, takže já musím tudy. A to je tohle, no, tak já musím stejně zase zpátky. Jo, takže sem ne. Tak tady udělám druhý kopec. Musím někudy nahoru, abych se mohl vykopat, ale tak tam bylo ještě něco neobjeveného. No, něco tuny neobjeveného. Sice hezký, jenže se tady v tom někdo vyznat. Něco jsem našel. Někam jdu a vede to nahoru. Do slepý uličky, tady už se myslím po třetí. Ale počkat, někudy jsem se musel.
vlíst. No, nebo taky ne. Co je tohle? Slepý? No jo. Se budu muset vykopat. Jinak to nevidím. Zatím. Je to tak zamotaný, že a musím jít třeba dolů, abych došel nahoru a to nikdo neví. No, to bych tady bloudil týden. Musím to udělat lamácky, no. Takhle prostě bych šel sem. Došel na ten konec. Padesát, no, to už jsem skoro nahoře. Co to je? A jedu. Doufám, že nebudu v nějaký 100metrový sopce. Cestujeme železo, jsou na mě hodný. To vylezu někde 10 km dál, než jsem byl, a už asi ani nenajdu. A hele, už jsem tady. Už tady začíná být něco povrchového. Ale tak, kde je ten krumpáč? Lopata. Tady bych si mohl dát nějaký stožár. Poslední louč. A hele, jsem docela blízko. Tak co jsem byl tady asi všude v tom podzemí. A mezi tím mi rostly bambusy, když jsou takhle hezky vyrostlý. Aha, oni nevyrostou do čtyřky, do velikosti 4, to asi se musí narodit. A nebo jsou už ve čtyřce? 1, 2, 3, ne, jsou trojitý. Pěkně vyrostly, no, hihi. Tak, kde je slunce? Tam? Jo. Zapadá. Takže já si zalovím endermeny. A potom ještě skočím se podívat na tu knížku. A to už budu mít 30. level, proč to je takový rozbitý to písmo 26. Kde je ten krafťák? Potřebuji tady pořádný meč. Tady s tím se tady nedá. Sloužil dobře, ale jeho čas už minul. Je čas na železo. Se Enderman tady blbnul. Já znám ty jeho známky, co tady dělá. Tak. Tak. Západ v bambusovém ráji. Ten spawner by byl docela blízko teda na ty pavouky. Asi. No, přibližně někde. A jestli teďka za tuhle noc nedostanu enderperlu, tak je to podvod. Se podívám sem. Takže
už je všechno hotový. Takže tady.